Rekonstrukce uzavře centrální kuchyni. S dotací radí lidem kotlíkoví specialisté a Bohumín uvítal nové občánky. S tátou a mámou bezpečně. Osvětová akce přivedla do mateřinky Rafík policisty a hasiče. Taky o tom v nových zprávách. A přidáme fenomén sociálních sítí, strom dobrovolnictví i výročí osvobození Bohumína. Dobrý den. O několik tisíc strávníků se ve městě starají dvě centrální školní kuchyně. Jedna z nich se ale na dva měsíce odmlčí. V Masarykově základní škole kuchařky a další pracovníky jídelny koncem června vystřídají stavební dělníci. V průběhu rekonstrukce je zastoupí kuchyně základní školy v ulici Československé armády. Tisíc 200 porcí denně. V kuchyni Masarykovy základní školy si děti vybírají ze dvou, dospělí ze tří druhů jídel každý den. Spolu s obědy se tady připravují i svačiny pro děti v mateřinkách. Jednou z nejrozsáhlejších oprav, které nás čekají během letošních prázdnin, je generální oprava podlahy centrální kuchyně na Masarykově škole. Výluka a uzavření této kuchyně je aktem, který jsme odkládali, ale opravdu hydroizolace je ve špatném stavu a je třeba se do těchto akcí pustit. Veškeré vybavení kuchyně, včetně vzduchotechniky, dělníci demontují. V místě nezůstane prakticky nic. Poté jednotlivé vrstvy podlahy odstraní až na nosnou konstrukci a založí nové. Na závěr nastěhují zpět vybavení a instalují techniku. Vzhledem k těch technologickým postupům, které si tato akce vyžádá, jsou zde potřebné velké časové prodlevy na zrání a tuhnutí betonu, na demontáž a montáž. To znamená, že opravdu tato akce si vyžádá dva měsíce času pro různé firmy, různých profesí. Vaříme pro naši školu, vaříme pro odloučená pracoviště, mateřské školky, gymnázium, centrum sociálních služeb. Logisticky se celá akce připravuje už od ledna. Výpadek vykryje druhá centrální kuchyně v základní škole ČSA. Na čas se tam přesune i personál z kuchyně Masarykovy základní školy. Poslední oběd vydáváme 25.6. Je to úterý a poté již jídelna nevaří, kuchyň tady konkrétně nevaří. A pak vlastně mateřské školy a centrum sociálních služeb budou mít obědy od základní školy ČSA. V plánu je, že kuchyň najede do provozu po velkých letních prázdninách. To znamená, že od 2. září, od pondělka, by měla být v provozu a obědy by se měly vydávat. Vzhledem k tomu, že si opravdu vyžádá minimálně 60 dnů tato oprava, tak jsme situovali časově na hlavní prázdniny. V této době tato kuchyně vařila jen pro část mateřských škol, které byly v provozu, no ale samozřejmě cizí strávníci, to znamená důchodci a pracovníci z firem z okolí centra a z okolí školy, budou muset si najít jiné řešení a případně využít i školní kuchyni při základní škole ČS armády, která bude v této době suplovat tuto kuchyň při Masarykově základní škole. Strávník po prázdninách změny ani nezaregistruje. Práce se týkají pouze samotné kuchyně, nikoli přilehlé jídelny. Za rekonstrukci Bohumín zaplatí 1 milion 750 tisíc korun. Hodinová vnoučata a hodinové babičky v Bohumíně zapustily kořeny. Od konce dubna to připomíná mladá sakura, okrasná třešeň v okružní ulici. Strom společně vysadili místní středoškoláci a členky senior klubu s podporou města. Je symbolem mezigenerační spolupráce, která inspirovala další Ostravu, Prahu, Brno nebo Uherské Hradiště. Bohumín byl před 4 lety prvním, kde hodinový vnuk, projekt spolku Počteníčko, začal fungovat.
Studenti střední školy a gymnázia a spolu s nimi aktivní seniori docházejí do domovů důchodců a dělají tamním klientům společnost. Jen v našem městě je takových dobrovolníků už 45. Jednou z patronek projektu je zpěvačka Markéta Konvičková a takto jí hodinoví vnuci popřáli toho dne k narozeninám. Jedna z hlavních dopravních tepen centrem Bohumína, v křižovatce ulice Štefánikova a Žižkova, v zajetí výkopových prací. Severomoravské vodovody a kanalizace začaly v pondělí 29. dubna odstraňovat havárii na kanalizačním potrubí. Dělníci pracují zhruba v 30 metrů dlouhém úseku. To ovšem znamenalo zcela uzavřít výjezd z Žižkovy ulice na hlavní komunikaci. Výkop je taky v ulici Štefánikova a doprava proto místem projíždí Kyvadlově. Jak dlouho práce potrvají, SMVAK do uzávěrky zpráv nezdělil. Po opravě musí vodaři výkopem zasaženou vozovku v Žižkově ulici opravit novým živičným povrchem v celé délce a šíři komunikace. Ve Štefánikově ulici pak v šířce 5 metrů na každou stranu výkopu stanovili vlastníci komunikací. 2. května otevřel majetkový odbor Bohumínské radnice kontaktní místo pro sjednání nové dohody o nájemném. Funguje v přízemí radniční budovy B, číslo dveří 105. První lidé si pospíšili a přišli hned v den uvedení do provozu. Pracoviště má otevřeno v pondělí a ve středu od 7:30 ráno do 17 hodin s polední přestávkou. Ve zbylé všední dny od 8 do 14 hodin. Kdo podepíše dohodu do 30. června, získá 3měsíční zvýhodněný nájem. U podpisu do 30. září je bonusem zvýhodněný nájem 1 měsíc. Bohumín navyšuje nájemné po 5 letech těm domácnostem, které mají v bytě základní, tedy bývalé regulované nájemné. Cena za metr se zvýší na 54 koruny a 78 haléřů. Května Moravskoslezský kraj začne přijímat žádosti v třetí a pravděpodobně poslední vlně kotlíkových dotací. V některých případech z příspěvky regionu a města můžou pokrýt až 100% nákladů na výměnu starého kotle za nový ekologičtější. Bohumín zaměstnal kotlíkové specialisty, kteří lidem radí, jak na to. Na nezájem si v této radniční kanceláři stěžovat nemohli. Dva kotlíkové poradce zde v průběhu dubna vyhledalo více jak 70 zájemců o dotaci. Chtějí situaci řešit včas, než zákon od září 2022 staré typy kotlů úplně zakáže. Nejčastější dotazy se týkají toho starého zdroje, jestli vyhovuje podmínkám, protože podmínka je ta, aby to byl zdroj, který je první nebo druhé emisní třídy, což je doloženo buď v dokladech, které málo kdo si schovává, ty staré, anebo v revizi, která musela být v posledních letech provedena. Takže my jim kontrolujeme ty revize, díváme se, jestli tam je ta jednička, dvojka. A potom samozřejmě ptají se, co bychom doporučovali za nový zdroj. Ve třetí vlně dotací není možné získat příspěvek na kotel, ve kterém se topí uhlím. Lidé mohou vybírat z variant tepelné čerpadlo, plynový kondenzační kotel nebo kotel na biomasu. Bohumíňáci mohou získat podle typu až 100% dotaci. Vzhledem k tomu, že Bohumín je plynofikován skoro kompletně, takže největší zájem je o ty plynové kondenzační kotle. Tam to vychází i poměrně dobře cenově, přestože ta dotace jako procentuálně je nejnižší, ale nastupují další dotace na špatnou kvalitu ovzduší, dotace, kterou ještě k té základní dotaci dává kraj nebo dává město. Takže když se to spočte, takže u toho je šance, že pokud se nedělá nějaká velká rekonstrukce vytápění, tak se to je možné tu akci splatit přímo z dotace. Jeden specialista v kanceláři, druhý v terénu. Miroslav Habram pracoval v oboru topenářství prakticky celý život. Teď si ho přizvali ke konzultaci například v tomto rodinném domku v Záblatí. Většinou jsou tady kotle MK nebo Viadrus U22, někteří novší už mají U26, které ale nesplňují emisní limity. Jak tady staré ty kotle jsou? Tady třeba ty M-ky, co jste tady viděli, 45-50 let. Ty 22-ky o něco míň. Některé už jsou jako opravdu za životností, že mají propalený rošt.
Navíc na realizaci výměny kotle se lze až 200 tisíc půjčit bezúročně od Státního fondu životního prostředí. Zájem o kotlíkové dotace bude asi opět velký, proto úřady doporučují podat žádost hned v den vyhlášení, v pondělí 13. května. Předpokládá to, že ten dotyčný má e-mailovou adresu, že umí trošku zacházet s počítačem, že je schopen v elektronické podobě vypsat tu žádost. Pokud ne, tak jim doporučujeme, aby se obrátili na své syny, dcery nebo známé, kteří jim v tom jsou schopni poradit. V první a druhé vlně kotlíkových dotací požádalo o příspěvek na 260 bohumíňáků. Kraj jim zatím vyplatil 24 milionů, město přidalo další dva. Speciální, tentokrát vlastní program, má Bohumín taky pro majitele starých plynových kotlů. Na nový přispívá 15 tisíc. I díky vám jsme tady již 20 let. My slavíme, ale dárky dostanete vy. Zapoj se aktivně a natáčí videa z dění ve svém okolí jako B-reportér. Ta nejlepší videa odvysíláme. Všechny B-reportéry zařadíme do slosování o hodnotné ceny. Oslavte 20 let Bohumínské televize spolu s námi. Sociální sítě jako fenomén moderní doby. Na internetu nebo ještě lépe v chytrém telefonu je sleduje čím dál víc lidí. Bohumín se připojil k Facebooku v roce 2010, kdy založil oficiální stránku města. Předloni přidal Instagram, kde frčí fotografie a patří k nejvíc dynamické síti dneška. Profil si za krátkou dobu oblíbilo skoro 500 lidí. Je to poměrně snadné. Fotografii pořídí chytrým telefonem, přidá krátký popisek a do pár vteřin snímek může mezi bohumíňáky i daleko za hranice města. Účet na Instagramu funguje druhou sezónu. Instagram na rozdíl od Facebooku není nástrojem, který by využíval chaty, který by využíval sdílení názorů. Je to nástroj, který slouží k propagaci města prostřednictvím fotek a krátkých videí. Náš městský Instagramový účet už brzy dosáhne 500 fanoušků, takže tam je ten nárůst velmi dynamický až turbulentní. O něco starší sociální sítí je Facebook. Umožňuje sdílet větší objem informací, fotek i videí. Uživatelé nejvíce oceňují aktuální dění, teď a tady. Například online zprávy o dopravních nehodách a omezení provozu mají díky sdílení dosah 10 až 12 tisíc lidí. Zatímco před 3 lety jsme měli necelých 3000 fanoušků, teď už jich máme přes 5000 a zaznamenáváme největší zájem u lidí o krimi zprávy, o zprávy, které jsou doplněné fotkami nebo videoreportáže. A pak jsou to třeba pro bohumíňáky zajímavá témata, jako je otevření lezecké stěny. Vlastní profil na sociálních sítích mají K3, Bospor, Městská nemocnice, Dům dětí a řada spolků, například muzeum v unikátním pěchotním srubu zvaném Na trati nebo Centrum rodiny Bobeš. Jsme měli velký úspěch se zpěvem české hymny přímo tady na náměstí, které na Facebooku zhlédlo přes 20 tisíc lidí, což je opravdu pěkné číslo, protože se běžně pohybujeme u těch našich příspěvků kolem 2 až 4 tisíc uživatelů, které zasáhneme, ale velmi je Facebook výborný na to, když chceme lidi oslovit, aby nám pomohli s nějakým hlasováním. My se samozřejmě snažíme, aby uživatelé naše sociální sítě, naše účty našli velmi jednoduše, jak Facebook, tak Instagram. My používáme naše logo klasické, to znamená podle toho tradičního červeného bečka se zeleným listem nás lidé pod názvem Město Bohumín velmi jednoduše najdou. Na sociální síti najdete taky televizní informační kanál. Na Facebooku zveřejňujeme reportáže, fotky a zprávy z dění ve městě. Zpravidla fotografie z natáčení najdete i na našem účtu na Instagramu. Od konce druhé světové války na Bohumínsku uplynulo 74 let. Osvobození města od nacistické nadvlády připomněl 1. května pietní akt u památníku padlým rudoarmějcům na hřbitově ve Skřečoni. K pískovcové soše z dílny Antonína Kalvody položili květiny zástupci města, místních organizací, politických stran a hnutí a členové nejrůznějších spolků. Druhá světová válka zasáhla do života místních obyvatel.
ti, kteří se odmítli vzdát české a polské národnosti, čelili ze strany německých okupantů represím. Místní Židé byli odesláni do koncentračních táborů a přežila jich jen hrstka. Internační tábor nacisté zřídili přímo ve městě pro vystěhované a práce neschopné Poláky. V lednu 1945 se východní fronta přiblížila k Bohumínu, kde Němci vytvořili opěrný bod. Území osvobodila sovětská vojska v rámci Ostravsko-Opavské operace. Od 1. května posílilo čety veřejně prospěšných pracovníků dalších 10 lidí. Bohumín se na tom dohodl s místní pobočkou úřadu práce. V terénu se nyní pohybuje 50 lidí. Ještě v počátku roku přitom hrozilo, že na úklid nepořádku v ulicích od jara nebude ani jeden veřejně prospěšný pracovník. Ministerstvo práce na tyhle pozice nakonec uvolnilo prostředky. Nicméně úklid nepořádku v ulicích ani tak nebude tolik operativní jako v minulých letech, kdy BM servisu pomáhalo 100 až 200 lidí původně bez práce. Aby veřejně prospěšní pracovníci dostali minimální mzdu, kterou stát navýšil, musí k příspěvku úřadu práce Bohumín doplácet ze svého, plus zajistit zázemí. V loni město službu dotovalo 4 miliony korun, letos jsou v plánu zatím 4 miliony 700 tisíc. Spolu s košťaty se čarodějnicím hodila taky pláštěnka. Déšť smáčel průvod spojený s pálením čarodějnic, například v Záblatí, jen pár hodin před Filipojakubskou nocí. Navzdory jarnímu dešti prošel početný dav městskou částí, aby u Sokolovny s asistencí hasičů definitivně dal s bohem zimě. Morana skončila v plamenech. Hlavní program první jarní zahradní slavnosti v Závlatí se letos přesunul do budovy tamní Sokolovny, kde na děti čekal program tance, soutěží a her s Terezou Sochovou. Zapálením čarodějnic sem každoročně míří celé rodiny, z Bohumína i okolí. Akci pořádá Sokol, sbor dobrovolných hasičů, místní školy a komise pro městskou část. Děti poznali techniku hasičů a rodiče vyzkoušeli třeba speciální simulační brýle, které věrně imitují stav po požití alkoholu. Mateřská škola Rafík po třetí uvedla projekt S tátou a mámou bezpečně. Na odpoledne plném osvěty spolupracovala s městskými strážníky, policií České republiky a dobrovolnými hasiči z Kopitova. Cílem této akce je, aby se děti seznámily s bezpečnostními složkami, aby věděli, že policisté jsou tady proto, aby jim pomáhali, když potřebují ochránit v nějakém nebezpečí nebo poradit. A taky proto, aby si děti vytvořili povědomí o tom, co je správné, co není správné. Je důležitá tady prevence, se kterou mají možnost se seznámit třeba tím, že když najdou injekční stříkačku v trávě, tak nemohou na ní sahat, nebo měli možnost si prohlédnout i drogy, jak vypadají, protože jsou zabalené třeba jako bonbonky, nebo jsou to nenápadné papírky, které mohou děti zlákat k tomu, aby je vyzkoušeli, a tím, že měli možnost si to prohlídnout, tak určitě to pro ně nebude takové nebezpečné, jak by to bylo, kdyby se s tím setkali poprvé. Zajímavé stanoviště bylo, kde jsme měli brýle, a vlastně ty brýle navodí pocit, když někdo je pod vlivem alkoholu nebo pod vlivem drog. Můžou si to vlastně rodiče si to nasadili, vyzkoušeli, jak se v tom, jak vlastně vidí, jak chodí a jak můžou třeba něco zvednout. A je to, není to jednoduché, je to těžké. Simulace 2,5 až 3,5 promile alkoholu. Zkuste projít to. Máte tady sát, ještě vám tam stojte. A zkuste hodit do toho kýdla. Před váma, běžte rovně.
přestože si počasí s námi zahrálo, chvíli pršelo, chvíli svítilo sluníčko, bylo vidět, že děti to neodradilo. A schovali se před deštěm na chvíli do altánu a potom zase, když sluníčko vysvětlo, pokračovali v tom, aby kladli otázky, které je zajímaly a dozvěděli si spoustu zajímavého, nehledě na tom, že počasí si dělal dneska, co chce. Populární závod pro celou rodinu, to je běh ulicemi města. Užijte si jeho 23. pokračování osobně, nejlépe přímo na trati. Ve středu 8. května na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v centru Bohumína. Trasy pro rodiče s dětmi, školáky, dospělé i seniory. Letos poprvé taky samostatná kategorie pro ženy ve věku 36 až 50 let. A možná i návštěvník s pořadovým číslem 10 000. Atraktivní ceny, finanční odměny. Přihlaste se už nyní online na webu ak.bohumin.cz nebo v den konání závodu. Běh ulicemi města ve státní svátek 8. května od 10 hodin a živě v našem přímém přenosu v síti kabelových operátorů a na internetu. Turistická sezóna v hraničních meandrech Odry na Bohumínsku začala. Vedou jimi dvě naučné stezky, česká a polská. Tu na polské straně Odry vyzkoušeli žáci základní školy ČSA. Výlet spojený s oslavou Dubnového dne země ukázal zákoutí místní přírody. Školáci se dostali až k řece, která si v meandrech žije vlastním, nespoutaným životem a tvoří různá zákoutí. Krásně je to vidět z vyhlídkové věže na polské straně řeky. Je 27 metrů vysoká a nabízí pohled na meandrující řeku i do jejího okolí. Od starého Bohumína je vzdálená asi 3 kilometry. Stala se hitem sociálních sítí. Průvodcem byli žákům členové facebookové skupiny Hraniční meandry Odry. Svůj občanský průkaz a rodný list dítěte potřebují rodiče k zápisu ratolesti do mateřské školy. V Bohumíně proběhne na všech mateřinkách v jednotném termínu ve čtvrtek 9. května. Dítě, kterému bude do 31. srpna letošního roku 5 let a do školky ještě nechodí, musí k zápisu povinně, jak ukládá zákon. V opačném případě rodiče páchají přestupek. Zápisy v mateřinkách odstartují hned ráno, zpravidla mezi 8. a 9. hodinou. Povinný poslední rok školky mohou děti absolvovat v ní nebo individuálně doma po dohodě s mateřinkou a s následným ověřením úrovně dovedností. TFA Mladý železný hasič. V Dolní Lutyni si hasičský potěr z Karvinska otestoval v nevšedním závodu zdatnost při specifických úkolech. K těm klasickým, jako je zapojování hadic nebo koše na savici, patřilo překonání dráhy z pneumatik a přenášení barelu s vodou. Bohumín reprezentovali mladí hasiči ze Šunichlu, Vrbice, Skřečoně a Kopitova. Druhé místo v mladších žácích Jakub Ševčík, třetí ve starší kategorii Vojtěch Eget, oba ze Skřečoně. Mezi staršími žákyněmi skončila pátá Terezie Rybářová ze sboru v Šunichlu. Novalis, německý básník a prozaik, představitel raného romantismu, řekl: dítě je láska, která se stala viditelnou. Ostatně důkaz nabídly další dva díly z cyklu Vítání nových občánků. Bohumín je pořádal v sobotu 27. dubna, kdy do obřadní síně městského úřadu zavítali se svými rodiči děti narozené z kraje letošního roku. Přemýšlejte, milé děti, zda jsem holka nebo kluk. Nemám rádo oblékání, zlobím se na čepičku. Verše o dětech naznačují, kdo je hlavním hrdinou příštích minut. Jsou to malé holčičky a malí kluci, kterým patří čestné místo v první řadě. Jim a samozřejmě také jejich maminkám a tatínkům. Vítala je matrikářka Věra Vastlová. Proslov nabídl předseda Komise pro občanské záležitosti Vilém Banert.
To bude záležet také na vás, tatínku a maminku, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, jak náročně k němu budete. Berte prosím dnešní den jako významný předěl vašeho života. Do pamětní knihy Bohumína byli 27. dubna zapsáni tito noví občánci. Tomáš Holeček, Roman Pavelka, Leon Vrožina, Štěpánka Honyšová, Ondřej Vítek, Vojtěch Tomeš, Sára Stuchlíková, Adam Kosňovsky, Petr Oswald a Julie Šeligová. Miminka, která Bohumín uvítal do svých řad, se narodila v lednu a v únoru letošního roku. Maminky je přivedly na svět v porodnicích v Ostravě a v Karviné. První velký společenský okamžik v životě malých holčiček a kluků bude připomínat album Moje první knížka a taky praktický dárek Bohumína deka nebo osuška. Další obřad vítání nových občánků plánuje místní matrika na sobotu 18. května. Sportovní hala patří 7. a 8. května obří taneční soutěži. Bohumín hostí zemské kolo Moravy Czech Dance Masters, mimo jiné v kategoriích disco a art. Po oba dny od 8 hodin ráno až do večera. Konec druhé světové války v Evropě připomene pietní akt v den státního svátku ve středu 8. května. Setkání ke dni vítězství proběhne u pamětní desky na budově radnice v Novém Bohumíně od 9:30 dopoledne. K3 uvádí kinokavárnu. Film Phantom Morrisville z roku 1966 v hlavní roli s Oldřichem Novým na 16mm projektoru, kterým se promítá hned za diváky. V kině K3 ve středu 8. května od 19 hodin. Lezeckou hodinu s instruktorem můžete vyzkoušet ve sportovní hale Posporka v Nerudově ulici. Ukázku uvede zkušený lezec Petr Pěchovič v pátek 10. května od 16 hodin a od 17:30 odpoledne. Objednejte se předem. Závody ve skateboardingu pro širokou veřejnost pořádá spolek mládež v adrenalinovém parku na Faji v Revoluční ulici. Mladší a starší věková kategorie, nejlepší DJové regionu, soutěže pro nejmenší, zábava pro dospělé. V sobotu 11. května od 11 hodin. Požární útok a závod na 100 metrů překážek. Okrsková soutěž místních sborů dobrovolných hasičů se koná v neděli 12. května a to od 9 hodin na oválu při základní škole ČSA. Diváci mají vstup zdarma. Jeho jídlo ochutnal čínský, ruský i slovenský prezident. Michal Buček z Bohumína si splnil svůj sen a dnes šéfuje dvěma vyhlášeným pražským restauracím. Nejen o moderní molekulární kuchyni s ním mluvíme ve studiu B hned po zprávách. Pro dnešek je to všechno. Připomínám, že 8. května ve státní svátek se živě přihlásíme z náměstí při běhu ulicemi. Na viděnou.